lidé dobří? Přijel nákup. Přijel nákup. Tak, došel Silan. Dochází olej. No. A co jiného doplnit, než energetiáky vaše oblíbené? Miller Milk. Ty jsou zase naše oblíbené. Masiko, kuřecí horní stehna, kuřecí jatýrka, libové párky, jedny broskve na váhu a druhé broskve, to jsou takové ty placaté, tak těch vanička celá. Dostala jsem dárek za nákup. Pomber. Tohle jsou krabička šunkových závitků. Čili tohle je krabička šunkových závitků. To jsem si objednala na ty naše ochutnávky. Jsem na ně zvědavá. Jsou v aspiku. Tak. A ještě jedny závitky jsem si objednala na ochutnávku. A to teda čas od času mě tyhle online nákupy překvapí. A dneska mě to teda překvapilo obrovsky. V nabídce tam byla takováhle krabička jako těch šunkových závitků. Tak vedle byla krabička rybích závitků v aspiku. Tak jsem si to objednala, že to chci. A víte, co mi přišlo? Podívejte se na to. Vykrojený jeden závitek z té celé krabičky. Slovy jeden závitek vykrojený z celé té krabičky. No to by mě nenapadlo, že se tohle stane. No aspoň ten jeden. Ten si teda taky ochutnáme. No. Takže jeden rybí závitek. No. No a to je celý náš nákup dnešní. Takže Silan, olej, energeťáky, Miller Milk, horní kuřecí stehna, kuřec jatýrka, libové párky, jedny broskve, druhý broskve, dárek, pomper, šunkové závitky v aspiku a jeden rybí závitek v aspiku.